Mně blaho vlasti leží na srdci tak jako vám. I nesu bolestně ten stav. Žluč mi nad tím vře. Vždyť vidím, že dává se vodit vždy jen vůdci špatnými. A je-li někdo jediný den řádný, o to 30krát je horší dalších 30 dní. Zvol jiné. Budou jednat ještě hůř. Vám lidem věčně nespokojeným je ovšem těžko radit. Těch, kdo chtějí vás milovat, se bojíte. Těch, kdo nechtějí, se doprošujete. Byl čas, kdy chodit na sněm. Nebylo nám živobytím. Chodili jsme zdarma. A ten, který navrhl plat sněmovní, byl pro nás ničemou. Teď žije všecko z diet sněmovních. Teď každý občan jako o závod se hrne do sněmu, aby dostal plat. Dřív bylo mužům ctí a slávou, když vlasti prospěly. Dřív milovali vlast svou zdarma a týt z ní nechtěli. Však dnes, kdo čichne k politice, hned křičí, já jsem stát. A hned se tlačí do popředí a chce si kapsy cpát. Dbá každý jenom svého prospěchu. Jen jak by obral státní pokladnu a hodně získal. Prospěch obecný pak ovšem kulhá jako invalida. Já navrhuji, abychom svěřili svou obec ženám. Náš stát je dobrý. My však myslíme, že žít nám nelze, nechytíme-li se všeho nového. Však ženy, ty vaří zrovna jako dřív a nakupují zrovna jako dřív. Své svátky slaví zrovna jako dřív a placky pečou zrovna jako dřív a muže moří zrovna jako dřív a rády vínko zrovna jako dřív a rády rozkoš zrovna jako dřív. Muži, svěřme tedy stát ženám a netlachejme, nevyzvídejme, jak budou jednat, zkrátka nechme je, ať vládnou. I peněz žena nejspíš opatří a vládnout nenechá se oklamat. Jsou sami zvyklé nejvíc klamati. A kdo by mi chtěl spílat a dorážet, tomu řeknu, že nemá všech pět pohromadě a že má 100 švábů na mozku. Tak, jen to chci říct. Poslechněte mě a blažen bude celý život váš.